Člověk je posedlý démonem, nebo tak? To by se musel sednout do nějaký časové mašiny a vrátit do zpátky do 16. století. Cože? Víte, takový duševní nemoci, paranoida, schizofrenie, to je vyzkoumaný, ale něco jako exorcismus, to už je tak 16. století zpátky. Víte, je to někdo, kdo je mi velice blízký, ten je posedlý ďáblem. To je totiž moje malá dcera.